Tum, tum, tum. Ano, ano, ano. Dole. Tup, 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 tup. Prosím, posaďte se. Číslo 106. Číslo 106. Řekla jsem číslo 106. To jste vy, paní přes Polska. Zase tento týden. Ne, důchody jsou až příští týden, ne tento týden. Přijděte až příští týden. Ne, nemůžu vám ten důchod dát dřív. Ne, tak toto nefunguje. Ano, děkuji, naschle. Ano, další číslo 106. Další číslo 106. To jste vy. Výborně. Můžu vidět vaše číslo. Ne, že bych vám nevěřila, ale ano, je to 106. Výborně. Tady odložíme to košičku. Tak, co vás k nám přivádí? To, co jste zmáčkl, tak vyžaduje checkpoint. U této přepážky, kde jsem já, tak není checkpoint. To musíte vedle k Marušce. Ta dělá checkpoint věci. Musíte znovu do fronty. Zmáčknout to správné tlačítko. Ano, je mi to líto. Musíte zmáčknout tohle tlačítko. Pokud chcete poslat dopis. A vy chcete poslat dopis. Jo, tak to jsme si nerozuměli. Tak Maruško, nic. Už k tobě vám nepůjde. Takže dopis. A máte vyplněný podací lístek? Máte, můžu se podívat. To musíte vyplnit znovu. Není to správně vyplněné. Ne. Dobře, že jste to vy, nemusíte znovu do fronty a znovu si mačkat to tlačítko. Vyplním ho s váma. Takže jméno a příjmení. Komu budeme posílat, ne vaše. Takže jméno, příjmení toho příjemce. Prosím, neberte nám ty tužky, proto je máme na provázku, tady tyhle tužky. Ano, děkujeme, berte nám tužku. Tak, cože? On už to někdo zase utrhl z toho provázku. Bože. Jméno a příjmení, kam to budeme posílat. Já se těším na terapeutické sezení tento týden. Cože nic. Adresa. Ulice. Číslo popisné. Jaké to město? A PSČ? Jo, tak vy nevíte PSČ. Vy posíláte dopis babičce a nevíte, jaké má PSČ její město v Třembolci. Mám chuť vás poslat zpátky do té fronty, abyste si zjistili PSČ vaší babičky. No dobře, že jste to vy. Podívám se na internet. Tak a teď odesílatel. Ano, správně, to jste vy. Gratuluju. Jméno, příjmení. Adresa. V případě, že by zásilka nemohla být doručena na vámi uvedenou adresu, pak vás budeme informovat a pravděpodobně vám ji pošleme zpátky. Pravděpodobně. Člověk nikdy neví. Tak. A město? A doufám, že PSČ města víte svého, kde bydlíte. Nevíte. Tak si to vygooglete. Na co máte ten chytrý telefon? Tak, bychom měli. Potřebuju váš podpis. Vám to strčím tady dolů. Tak. Vezmete tu tužku na provázku tady.
ukažte. Ano, ukaž to sklo, vždycky. Tady tušku na provázku, ano, už nám ji zase někdo urval. Tady to podepište. Vrajte nám tu tušku, prosím. Ta tuška je důležitá. Tak, to vezmu zpátky. Dáme razítko. A dále byste rád věděl stav vaší zásilky. A víte, jak vám vždycky přijde mail nebo SMSka. Váš balík je v našich rukou. Je to mírně výhruška. Můžete číst, váš balík je v našich rukou. Přijde? Nikdo neví. Takže vy byste chtěl vědět, kde je váš balík. A jak já to mám vědět? Je to váš balík. No dobře. Máte číslo? Jaké podací číslo toho balíku? Kód toho balíku? Vyzvednutí, kdo to odesílal? Potřebuju informace. Dobrá. Číslo. A to jste si nemohl zadat sám na internetu? Už to trvá měsíc, na něj čekáte? Jo, tak to Pepa už asi dávno skartoval tohle. Nevadí. Takže číslo? Tak, váš balík. Okamžik. Tohle bude nějaký omyl. Chviličku. Maruško. No, Maruško. Ten balík z Číny, takový ten divný, velký. Jo, vím, on bude pořád vzadu. Jo, Pepa to asi zapomněl dát. Je tohle váš balík? Na jméno. Tohle asi. Odesílatel Xiucha Van Gogh Čína? Jo, tak je to vzít. Tady. Užijte si to. A ty balíky z Číny. Víte, že na ty balíky bude clo? 75 korun na položku. Počítejte s tím. Utrum, konec, finito, Maruško. Už nebude muset tahat ty balíky z Číny. Nebo nám zaplatíte 75 korun. A my všichni dobře víme, že to nikdo platit nebude. Tady ten balík. A co byste ještě rád? No ale to byste si měl vzít další číslo. To jako nemůžu na jedno číslo vám tady udělat 3 věci. Jak potom budu vypadat před Maruškou? Když já udělám 3 věci na jedno číslo a ona udělá 3 věci na 3 čísla, jak to jako bude vypadat? Nikdo za váma není, máte pravdu. Stejně prosím, vemte si další číslo. Děkuji. Číslo 107. Číslo 107. A to jste vy. Číslo. Je to 107. Děkuji. Tak co byste rád? Jo, ještě chcete poslat jeden balík. Božínku, vy jste dneska naročení. Tak, co to bude tady tohle? Jo, to je zásilkovna, ne, počkej, to není zásilkovna, to je jedno, pro zásilkovnu my nepracujeme, takže balíkovna, tady to máte nalepené, to je všechno v pohodě, takže to by mělo být, máte tohle, chviličku, jenom si to zadám do počítače. Tady ty balíky z Temu, čínské šumy. Občanku, tam to prostrčte. Skrz to malé okýnko, já se otočím. Tak, a to bude celkem za ten balík všechno vyzvednutí plus jo, tam bylo ještě clo, hodnota toho
balíku, co vám přišel, byla 350 korun, clo tam bylo 600, to znamená 600 plus 100 plus 100, takže vás poprosím 1526 korun. Budete platit kartou nebo hotově? Kartou. Výborně. Ještě než zaplatíte, losy k tomu nechcete? Zlatá rybka vyhrává, zlatá podkova vyhrává, stírací, dražší, levnější, všechny máme. Jeden losík. Hlavní výhra je až 200 000 korun. Za pouhých 20 korun. Přidáme k tomu? Tak. Tady jeden losík. Tak. Ano, kartou tady přiložit píp. Výborně. Děkuji vám za návštěvu České pošty. Neprosím. A při odchodu, jak tam dáváte smajlíky jako recenze, to nefunguje. Není to naše vina. Pepa to pokazila. Jdete se